Jak mezi masožravými, tak mezi bíložravými dinosaury existovali skuteční obři. Tato zvířata vážila i desítky tun a měřila víc než autobus. Dnes se podíváme na největší dinosaury ze všech a nečekejte tu T-rexe nebo Spinosaura. Všichni tři největší dinosauři, které vám tu ukážu, jsou totiž bíložraví sauropodi. Mnozí sauropodi nebyli největší jen mezi dinosaury, ale i mezi všemi suchozemskými tvory v celých dějinách naší planety. Jejich fosílie jsou často špatně zachované a tak je téměř nemožné odhadnout přesnou velikost a hmotnost těchto obrů. Rozměry, které v tomto videu uvedu, tudíž berte s rezervou. Zároveň je složité sestavit žebříček největších dinosaurů ve správném pořadí, právě kvůli obrovskému rozptylu odhadu rozměrů největších sauropodů. Proto se může stát, že se tu neobjeví ani ti sauropodi, kteří jsou mnohými považováni za ty největší. Ve skutečnosti je nemožné určit velikost těchto gigantů přesně. Na třetím místě se umístil sauropod Fatagotitan z Argentiny. Byl objeven teprve nedávno a popsán byl až roku 2017. Jak jeho jméno napovídá, žil v zalesněných oblastech Patagonie před 102 až 95 miliony let na pomezí spodní a svrchní křídy. Jeho fosílie jsou poměrně dobře zachované a bylo jich nalezeno docela hodně. Nyní už k rozměrům. Patagotitan měřil okolo 37 metrů, možná mohl dosahovat délky až 40 metrů. Odhady hmotnosti se pak liší o mnoho tun. Některé se pohybují okolo 60 tun, přičemž tento odhad je poměrně reálný. Nicméně je pravděpodobné, že dosahoval hmotnosti až 77 tun, možná i přes 80. Pro představu, jen jeho stehenní kost měřila více než 2 metry. Puertasaurus žil také v Argentině, tentokrát ve svrchní křídě před 84 až 70 miliony let. Jeho životní prostředí, které bylo vlhké a zalesněné, evidentně dokázalo uživit i tak velké tvory, jako byl Puertasaurus a další obří sauropodi ze stejné doby. Co se týče velikosti, je těžké ji odhadnout kvůli nedostatku fosilních nálezů. Každopádně obratle, které byly nalezeny, byly zhruba metr vysoké a jejich šířka dosahovala půl druhého metru. Odborníci tedy odhadují nejčastěji celkovou délku tohoto tvora na 35 až 40 metrů. Jedná se tedy o podobné odhady jako u Patagotitana. Rozptyl odhadů hmotností je pak obrovský. Puertasaurus vážil asi 50 až 100 tun. Někdy se ale uvádí hmotnost asi 80 až 85 tun. Puertasaurus tak mohl být o něco těžší než Patagotitan. Zřejmě úplně největší byl Argentinosaurus. Asi vám nemusím říkat, v jakém státu před 95 až 92 miliony let žil. Jeho délka byla takřka stejná jako u předchozích dvou sauropodů, asi 30 až 40 metrů. Odhady hmotnosti se opět liší o desítky tun a měnily se i v čase. Zatímco v 90. letech bylo odhadnuto rozmezí 80 až 100 tun, později už byly odhady o dost skromnější, okolo 73 tun. Pořád se ale najdou zdroje uvádějící hmotnost 90 až 100 tun, což zatím nemůžeme vyloučit. Jisté je, že vážil jako 1000 dospělých lidí nebo jako 15 slonů. Také mohl být zhruba 9x těžší než Spinosaurus. Větší mezi všemi živočichy v historii už je snad ten plejtvák obrovský, aspoň co se týče hmotnosti. Plejtvák má totiž prvenství s hmotností 190 tun. Dejme tomu, že Argentinosaurus vážil okolo 85 tun, tedy určitě 2x méně. I tak jsou rozměry tohoto dinosaura ohromující. Jeho pažní kost měřila přes 1,80 m. Holenní kost pak více jak 1,5 m. Při jeho rozměrech se pohyboval asi rychlostí 8 km za hodinu. Je také pravděpodobné, že minimálně mláďata Argentinosaura byla lovena možná i smečkami obrovských teropodů, jako byl Giganotosaurus či Makusaurus. Jako bonus tu máme nejvyššího dinosaura, jímž nebyl nikdo jiný než Sauroposeidon. Další příslušník skupiny sauropodů. Byl vysoký asi 16 až 18 metrů. Takto vysoké nejsou ani leckteré pětipatrové domy. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a přihlašte odběr k tomuto kanálu. U dalších videí, čus.